První minuta filmu a hnedka první strek. Tohle červené letadelko se už totiž objevilo ve filmu Toy Story, kde přimělo baze myslet si, že skutečně umí létat. Zároveň vás hned tady musím přepravit na jednu věc. Odkazu na Toy Story je tu vážně mraky, takže se připravte na časté opakování slova příběh hraček. Tenhle simulátor je vážně bomba. Příšerky si dali opravdu práci a vybudovali naprostý skvost. Ty malé detaily jako odcházející rodiče či zvuk houkání sovy ve vás vážně vyvolává pocit, že se nejedná o simulaci, ale o opravdovou situaci. O té úctihodné replice dětského pokoje ani nemluvě. Příšera pod postelí. <tíž> Jaká to klasika. Tenhle film je přesně ten důvod, proč se mé dětské jábal usínat s nohama mimo postel. Musíme uznat, že pan Len umí ve člověku vyvolat tu správnou atmosféru. Dokonce i já mám z toho husinu. Jen by to teda chtělo doplovat ten závěr. Naprosto žeru design hlavního záporáka. Je to jakýsi zmutovaný krab s pavoukem. A rozhodně ve mně nevyvolává kladné pocity. Jo, sice to na vás nedřve, tohle je záporák. Ale zase musíme ocenit, že se nás alespoň snažil film tahat za nos s tím, že tím jediným záporákem je tady Randall. A to, co nejdéle to jen šlo, a tady je máme. Hlavní duo tohoto filmu. Nevím, jak se to tvůrcům povedlo, ale ta vzájemná chemie mezi nimi je v skutku dokonalá. Paradoxně Mike ten více drzí a s ničím se nepáře. Jeho největší talent je umění mluvit. Sally je zase naopak hodný a opatrný. Do ničeho nejde po hlavě a poslední, co bych chtěl řešit, jsou jakékoliv konflikty. Asi jsem ještě nedělal video o animáku, kde jsem nevynachválil samotnou animaci. Já vím, už to mě začíná být takové kliše. Ale tvůrci mi zkrátka nedávají na výběr. Vidíte, jakou práci a pečlivost si se vším dali? Teda hlavně i trpělivost. Animovat v roce 2001 příšerku, která má na sobě přes 2 miliony 300 tisíc chloupků, chce vážně pevné nervy. Už jenom kvůli tomu, že vyrendrovat jeden snímek se Salim trvalo 11 až 12 hodin. Tahle práce se prostě musí ocenit. Také se mi líbí, jak se Mike o stará. Pomáhá mu udržet se ve formě a všemu připravuje tím způsobem, aby se cítil komfortně a mohl být tím nejlepším bez strašení. Celkově zde můžeme krásně vidět, jak jde Mikeovi o ten rekord ve strašení o dost více než salimů. Dělá cokoliv proto, aby to byl on, kdo ho překoná. Porendl vyšel jen z toho důvodu, protože si myslel, že chce překonat. Bumu byla celkem ukradená. Dokonce je to i ten hlavní důvod, proč na celém ke konci filmu na malou chvíli zlomí hůl. Majka ranilo jak mluvil o rekordu ve strašení, jako by to pro něj nic neznamenalo. Pokud si do tohoto všeho navíc přivedeme myšlenku z filmu Univerzita pro příšerky, tak to dává naprostý smysl. Mike měl v životě jen jediný cíl, stát se skvělým strašákem. Ale to se mu bohužel nikdy nepovedlo, jelikož proto nemá vlohy. A tak dává naprostý smysl, že se není snaží udělat se liho toho nejlepšího strašáka, jako by se na něm léčil své mindráky. Tohle všechno je něco, co jsem pochytil při pátém zkouknutí tohoto filmu za sebou. Je dost možné, že už mi z toho jen trochu šplouchá na maják, ale za mě to smysl dávám a tu logiku v tom vidím. Co vy? Myslíte si, že mám pravdu? Napište do komentáře. Co říkám docela slušná přezdě z virtuální reality na rok 2001. Nemůžu tomu uvěřit, já jsem byl v televizi! Skromnost na vše. Zde na přechodu se měl Mike a Sally původně setkat s Godzilla a měl to být jeden z dalších povedených vtípků. Ale tvůrci se až příliš báli žaloby, jelikož na jméno Godzilla neměli práva. Takže nakonec celý vtip překopali a ve filmu se neobjevil. Proto také slyšíme to za zakokrhání. Je to totálně náhodný. <laughs> Dokonce i mapa světa na recepci je vytvořená ze dveří. Mike v této scéně pozve svou drahou polovičku do restaurace jménem u Harryho Hausena, což je odkaz na průkopníka stop motion animace. Re je Harry Hausena. V jednoduchosti je zkrátka krása. O oh, kuliočko, ty jsi nezapomněl? Ahoj mé děbe. <laughs> Co to sakra je? Proč jsem si nikdy dříve těchto grimasů nevšimnul? Sal je otráven klasickými zamilovanými keci, co se říkají v páru. A Mike? Ten výraz radši ani nekomentuju. Klasické pranky mezi kolegy v práci. Já se jednou opravdu a nechám tě, abys mu lekci. Rosy své noviny. Mě v nich dozaujal tento článek, kde se píše o pětidenní dietě. Co si budeme? Holka by pár kódů potřebovala, takže doufám, že i ji zaujal. Ale to je jedno, o tom jsem mluvit nechtěl. Spíše mě u toho dostal ten obrázek kostry, který až moc podezřel připomíná logo Jurského parku. Že by se jednou o referenci? U novin zůstáváme dále a jen se přesuneme na titulní stranu. Tady můžeme vidět titulek s názvem Narozené dítě s pěti hlavami. Nic zajímavého. Co když vám ale řeknu, že znáte otce, mohl by to být Terry a Terry Perry z filmu Univerzita pro příšerky. Ten se chronologicky odehrává před tímto filmem, takže by to možné bylo. Pokud vám tohle nestačí, tak můžeme vidět, že matka dítěte má tři oči. Dívka, se kterou začal Terry a Terry Perry Randit, měla také tři oči. Takže další bod, který skvěle zapadá. A jak já znám Pixar, tohle vše rozhodně nebude jen pouhá náhoda. Jen tady trošku chudinku litu. Jde vidět, že puberta nebyla nejschovivější. Ten cit pro detail, který je vložen do složky, která obsahuje informace o strašeném dítěti. Vidět tam můžeme například, čeho se bojí, jak se jmenuje, nebo plánek celého pokoje, aby se v něm příšerka lépe koordinovala. No prostě veškeré maličkosti určené k tomu, aby se jim to dítě povedlo bezproblémově vystrašit. Na panelu, přes který ovládají příšerky pohyb dveří, můžeme vidět dvě speciální číslice 240492 a 113098. Jedná se o data narození dětí režiséra filmu Píta Doktra. <sík> Scéna jako vystřížená z Armagedonu. Když se Rendl před čichtou, zkouší své schopnosti, tak můžeme vidět, že jedna z tapet je odkazem na Toy Story. Naprosto identickou měl totiž Andy v dětském pokoji. Na některých dveřích zase můžeme na malou chvilku vidět různé samolepky. Tyto samolepky jsou postavy z Woodu televizního seriálu jménem Woody Roundup, který jsme mohli vidět v Toy Story 2. Lka, <laughs> jo, jo, takhle se poznají ty pravý homies. Nevážně. Pokud mezi sebou nemáte s kamarády tuhle homo energii, přicházíte o hodně. Jo, jako by to bylo včera, co jsem já plásnu poprvé po prdeli Matěje. Střední škola, to byly krásní časy. Jerry, tahle červená příšerka se sluchátky, má na starost tuto halu. Dělá tady takového bezpečáka. Proto je to taky právě on, kdo běží a zmáškne poplach. K tomu všemu navíc dává naprostý smysl design jeho těla, který vypadá jako srdeční tep na monitoru životních funkcí. No jo, není jednička jen tak pro nic za nic. Věděli jste o tom, že kód 2319, který používají příšerky při kontaminaci s lidskými věcmi, má v sobě skrytý význam? Koresponduje s písmeny anglické abecedy 23, což je 2 TV a 19, což je S. A je to zkrátka pro slovo White Sock, neboli bílá ponožka, která byla v obou případech důvodem vyhlášení tohoto kódu. Vy všichni víte, že tyhle malinké detaily já prostě miluju. Líbí se mi, jak mají nahoře v hale malou obrazovku, která ukazuje statistiku, kolik dětí za dnešek vystrašili. A 47 dní bez problémů také není k zahození. Tato společnost je v mé rodině už po tři generace. Udělal bych cokoliv na světě, abych ji zachránil. První přezvěst toho, že pan Waternoose nebude zrovna férový hráč. Film tak krásně vyobrazuje, jaké to je chodit každý den do práce. Vidět můžeme to raní pracovní nasazení, a zároveň i tu únavu a skleslost předtím, než skončí šichta. <laughs> Geniální. Vezmu potom ještě do zámku, jo? Jak by podle vás vypadal strašidelný zámek ve světě příšerek? Myslíte, že se jedná o normální zámek a místo strašidel tam jsou malé děti? A když to slyším takhle nahlas, ono se to zdá strašidelné i na naše poměry. Haló? Straší tady ještě někdo. Jde vidět, že je sal inteligentní. Poté, co našel opuštěné dveře, tak je hned chtěl poslat zpátky. Každopádně se všimnou červené žárovičky, která říká, že jsou dveře aktivní, takže se chtěl nejdříve ujistit, že v nich nikdo není, aby tam nikoho nezavřel. Buma v pokoji na podlaze známý Luxobol, který se poprvé objevil v kraťasu jménem Luxo Junior. Já osobně si ale myslím, že ho nejvíce prosel film Toy Story, na který je odkaz v totožné scéně, protože zde můžeme vidět tyto kostky, které jsou jak jinak než z tohoto filmu. Já opravdu miluji, jak rostomilý dubbing dokázali tvůrci probů získat. Na svědomí ho má dabérka Mary Gibbs. Ta byla v tehdejší době tak mladá, že se tvůrci ani nepokusili dát i za úkol jakýkoliv text. Prostě si s ní hráli ve studiu a to nejlepší, co získali, nakonec použili do filmů. Dokonce se jim podařilo získat tak skvělé nahrávky, že je ještě použili o 14 let později ve filmu V hlavě. Tam posloužili jako dubbing ve scénách, kde byla Riley malým batoletem. Pokud trochu zapojíme fantazii, tak ve zvuku gumových kačenek uslyšíme anglické slovíčko retreat, které znamená ústup. Důvod, proč to tvůrci udělali, asi zmiňovat nemusím. Zpátky do ohlášené restaurace u Harry Hausena. Tam je hlavní kuchař tato chobotnice. Musíme uznat, že ty triky a multitaskingy vážně jdou. Ale jak se říká, i mistr Tesař se někdy utne. Tady to tak platí doslova. Jednou se jí nejspíše nepovedlo hodit s nožem nejlépe a uříznula si jedno chápadlo. Proto tam je nyní jen pahil uvázaný obinadlem. tomu říkám teprve skrytý detail. Zároveň za chobotnicí můžeme vidět namalovaný obrázek Nemám. Tedy má sloužit jako přezvěst, který další film měl studio Pixar v plánu. Fotku, kterou vyfotila v panice tato příšerka, můžeme vidět následující den v novinách. Jelikož je to jediný důkaz o tom, že v této restauraci opravdu bylo dítě. Proto taky dává smysl, že je na fotografii i Mike. Jelikož byl zrovna na cestě zabránit tomu, aby kdokoliv viděl. Mnou dítě a svým zrakem zničilo auto. <laughs> Klasické lži a přehánění jen kvůli tomu, aby byli zajímaví v televizi. Jde vidět, že má sali vkus, jelikož má doma DVD s filmem Život Brouka. Samozřejmě je to odkaz na další film od Pixaru, který vyšel tímto. Ale co my? ta věc je přímo vraždící stroj. Já to miluju. Díky tomuto obrázku můžeme zjistit pravé jméno Boom, Jakož se u něj podepsala. Její skutečné jméno je Mary. Má ho po své daberce Mary Gibbs. Jen si vzpomeň na pár Loch sněžný muž, Frankenstein, ti všichni mají něco společného vyhnanství. <laughs> to je geniální gag. Turci vzali všechny tajemné příšery z našeho světa a svedli to na to, že je můžeme vidět kvůli tomu, jelikož jsou u nás ve vyhnanství. Já to miluju. Stop. Víte, proč jim začaly pípat ty senzory u této příšerky? Je to z důvodu, že byla minulou noc také v té restauraci. Nejspíš se nějakým omelem dostala do kontaktu s Bu, takže nyní vysílá signály, které zachycuje tento přístroj. Tady zůstat nemůže. Tohle je <laughs> Ten výraz mluví za vše. Probiň. Probiň. Líbí se mi, jak postupem času přirůstá Bůh k Sallyho srdci. V průběhu filmu si mezi sebou vytváří skvělý vztah. Který je ale ještě lépe odprezentovan nám, divákům. Jen díky těmto scénám, ve kterých ho vidíme, hráci s ní a jak jsou spolu šťastní, je totiž po této závěrečné rozloučení smutné. Kdyby nám tyto scény nikdy neukázaly, tak pochybuji, že bude ten závěr působit tak dobře, jako působí nyní. Nad spalitě dokůže něco, po čem vypadáš jako. I... Hele, potřebuju pomoc. <laughs> jak zdal to lhaní? Protože viděl, že mu nic z toho absolutně nežere. Podívej. Vidíš ten Přines mi ho. Přines. Že by další odkaz na jurský park? Dost mi to připomíná tu scénu, kde hodil Denis klacek pod Dilophosaurovi a snažil se ho odehnat. No, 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 dodáš, pánovi, Nyní přichází ta nejlepší část filmu, kterou nazývám Celého čtyři zástavy srdce po sobě a mé nekonečné výbuchy smíchu. Nevážně, tahle cena celé je poklad celého filmu. Ať se říká každý, co chce, tohle mi nikdo nerozmluví. Hned potom ale přichází zase ta nejdůležitější scéna. Což je tato. V ní Sally poprvé pochopí, jak strašné věci dělají. Jelikož mu bů přirosla k srdci, dokáže se do ní vcítit a pochopí, že strašit malé děti není v pořádku. Začne mu být všech líto, už jenom kvůli tomu, jak na něj v tu chvilku koukal Boo. Tohle není něco, co by ho zarazilo na chvilku a poté to neřešil. Až do samotného závěru filmu jde vidět, jak moc ho tato scéna poznamenala a kompletně mu změnila pohled na jeho svět. <laughs> Ale Mike s ní stále není na takovém citovém poutu, aby ji v pohodě držel v náručí. 20, 3, jo, pomsta je sladká. Chudák dostal celý film bídu, ale konečně se karta obrátila. Ačkoliv se to v minulém videu možná nezdálo, tak mě tato finální naháněčka na dopravníku dveří skutečně bavila. Turci si tady skvěle hrají s různými lokacemi, vše působí napínavě, je to jeden zvrat za zvratem a chybět nesmí ani vtipník jak s gravitací. Kluci u toho sice mají strach obu, ale ta je jediná, kdo si tu lesbě svou jízdu Svou odvahu ukazuje ještě více hned v další scéně, kde se postaví jedna ve jedna proti Rendlovi a ukáže mu, že už se ho vůbec nebojí. Jaká to veřejná potupa pro tu sliskou ještěrku? Další odkaz na film Život Brouka. Jelikož tohle je přesně ten stejný karavan, který jsme mohli vidět ve zmiňovaném snímku, Zároveň hnedka vedle můžeme zahlednout známé Pizza Planet Auto, které se z 99% objeví v každém Pixar filmu. Ale tak, určitě už jste všichni viděli moje minulé rozbory na filmy od Pixaru, jako jsou třeba Úžasňákovi. A tak už moc dobře tento easter egg znáte. Já nevím, jak vy ostatní, ale já jsem si všiml několika hrubých chy. Tohle závěrečné převezení miluju. Je to naprosto geniální. Naschvál na sebe nalákat pozornost a zároveň to udělat tak, aby to vypadalo jako omyl, sfalšovat vchod do pokoje Boom, Mezi tím, co jste v trenažéru a hlavní západách se sám propálí? Vážně chytré. Tohle prostě mohla vymyslet jen hlava, jako je Mike Vazovský. A bu, byla to legrace. Oh, tohle je poprvé, co jí Mike řekl jménem. Do této doby o ní mluvil jen ve středním rodě. Sali, neměl jsi tomu dávat jméno. Jak to jednou pojmenuješ, tak tomu přilneš. A další a další odkazy na další a další Pixar filmy. Zahlednout v této scéně můžeme plišáka rybky Nemo, nebo hračku Jessie z filmu Toy Story. Zboh. Já nebrečím. Vy brečíte. Po té, co příšerky přejdou ze strašení na cestu humorů, vyzdobí se nově tématicky halů. V dekoracích se ale skrývá jeden tajný easter egg. Dřív byl CEO Pixaru Steve Jobs, nyní už je známější spíše kvůli Apple. Ve firmě s jablíčky se řídil jeho motem, Think Different. A pokud umíme pozorně hledat, najdeme tento slogan i zde. Zadu na stěně můžeme vidět nápis Think Funny. Na druhé stránce časopisu, co vytáhne Majke, zase napsáno Scare Different. Teď už stačí jen tyto dva nápisy sečíst a barabim, barabum, hezký easter egg na svého minulého šéfa. Pokud tomuhle někdo nevěří, nech je tento Apple počítač důkazem toho, že nic není jen pouhá náhoda. <laughs> Opět další odkaz na to historii. Tohle je jasná imitace pana Bramburka. Kromě originálních titulků můžeme na pozadí také slyšet nepovedené zvukové stopy dabérů, které se z pochopitelných důvodů nedostaly do filmů. Zároveň zde můžeme vidět jména dětí, jež křiky byly použity ve filmu. Tohle mě pobavilo. Jak už je zvykem, tak sem hodím pár slov na závěr. Film není nic speciálního, prostě klasická pohádka pro děti. Dobro versus zlo. Celé mi to přijde takové tahle. A jako by to nebylo před vytvořením pořádně promyšlené. Jak se děj vůbec bude ubírat? Velkou část filmu pro video jsem úplně přeskočil, protože neobsahovala vůbec nic zajímavého. Ve filmu není ani moc odkazů a referencí na jiné série a podobné. Nejméně smysluplná mi přišla cesta zpátky od Jetyho a taky ten přístroj, který jsem zmiňoval v minulém videu. Nemám moc co vyzvihnout a vynachválit, kromě smyslu pro humor. Opravdu jsem se u toho dostkrát zasmál, ale konec konců je to takový lehce podprůměrný animák. Koukám, že tě video nejspíše bavilo, jelikož si to dokukáš, na samotný závěr. Proto budeme rádi za odběr, like či sdílení. Také doporučuji sledovat náš Instagram. Dáváme tam info ze zákulisí, jako třeba kdy bude další livestream. Dobrou alternativou je také odběr na náš druhý kanál, kde vycházejí sestři právě z těch zmiňovaných streamů. Pokud chceš naši tvorbu podpořit i finančně, můžeš se stát naším členem. Dostaneš spousty výhod jako emoty, oznaku tvého jména, či video na příští týden dostupné již dnes, pokud ho Matěj stíl se stříhat. Děkujeme za podporu a budeme se těšit příště. Co na to říct, jsem prostě třída.